Čau ty lidi, mé jméno je Chachar John a vítám vás u sledování dalšího videa z mé farmy ve Slivnově. V minulém díle jsem kosil louku a sklízel pšenici nebo ječmen, co tam byl, už nevím. A potom jsem za kamerou teda tu trávu navozil do jámy, což v dnešním díle možná, že stihnu ji slisovat a zakrýt, aby to mohlo zase začít kvasit. A v tomhle díle, jelikož jsem si všimnul, že výkupní cena za mléko je celkem slušná, 1400, tak se vrhnu na prodej prvního mléka a ještě zpracuju slámu, kterou tam mám na tom poli. Takže koukneme teda, kolik tam toho mléka máme. Máme tady 44 skoro 45 tisíc litrů, což je slušné, takže jdeme prodávat mléko. Takže já skočím do Kamaze, budu to prodávat Kamazem, protože je tady ještě není uklizená kobylka. Tak uklidíme ještě předtím, než začnu odvážet to mléko, tak aspoň tu kobylku tady uklidím z toho pole. Ať mi to tady nepřekáží. Dále bych chtěl stihnout v tomhle díle teda tu slámu. Svést něco vysypu prasatům, něco vysypu krávám na podestýlku a už jsem tam jednu fůru teda krávám vysypal a myslím si, že tam ještě sláma, ještě jedna fůra by tam měla určitě vejít a zbytek do té míchací stanice chci navozit. Nebudu to z toho dělat tentokrát balíky, to když tak příště. Ať to budu střídat, ono ta míchací stanice to bere úplně v pohodě. Já jsem v tom videu, kde jsem tu stanici představoval, tak jsem dělal jednu chybu, kterou vám hned ukážu, proč mi tam nešlo z toho hona vysypat ta síláž. Jo, tady mám v plánu ještě vyvést hnůj od kráv, protože ho tam je už dost. Ale asi to udělám přes pásové dopravníky potom. Tak, kobylku tady za parku se bude stát proti kombajnům, ale to nevadí. Tak, čistit ji budu až po dalším sečení, teď to kašlu. A jo, ještě jsem se chtěl podívat, jak jsou na tom prasata. Jo, tak vidíte, takže můžu prodat i nějaké prasata. Oni se prodávají po 9, tak já ještě počkám, až tam bude těch 18 a pak prodám dvě fůry a těch zůstane zase těch 100, což by na tento den mohlo vyjít. Takže do Kamaze, kde pak je, kde zůstal, tady je. Tak nakopnem to, návěs tady nechám, protože jedu pro cisternu. Si to zevnitř samozřejmě, je to lepší a i líp se to šoferuje. Tak zajedu pro tu cisternu. Díval jsem se různě na internet a chtěl jsem stáhnout nějakou cisternu, která by se sem víc hodila, ale bohužel cisternu, která podporuje mléko. Našel jsem jednu starou, která je ale bohužel jenom na vodu a mléko do ní napustit nešlo, takže tu nemůžu použít, musel bych ji v konfigu nějak upravovat a to jsem si říkal, kašlu na to, zase tak často ji využívat nebudu a rozhodl jsem se, že zatím, než nějakou pěknou seženu, takže budu používat tu ze hry. Má celkem slušnou kapacitu, nějakých 35 000 litrů, tuším, že tam vejdu 32 000 litrů, takže to tak vypadá, že dneska prodám jednu fůru a příště bych prodal teda další, až se tam zase nazbírá těch 30 000 litrů, jo, nebudu tam vozit půlku cisterny. Tak, ale musím si připůjčit, protože ta cisterna stojí celkem dost, takže si připůjčím nějaké peníze, ono hned, jak to prodám, tak by se to mělo zaplatit. Teda, ne celé, asi ten dloužek, ale většina. Tak, kde pak je ta cisterna? To bude u zvířat, tady. A tady, jo, tady to mám nějaké mody, to ale nefunguje stejně na mléko. To jsou nějaké krmné věci, tady je krmný vůz, tady toto je zásobárna vody. Přepravě kapalin.
No, to je hlavně na vodu, ale to teď nepoužívám. Takže tady tuhle tu barvu. Buď tam nechat tu chromovou, nebo dát bílou. Ale jakož budu vozit mléko, tak by bylo možná lepší tam dát tu bílou. Možná by to bylo hezčí. Ne, to je chrom. To je taká patina, taková. Tak to ne, to já tam nechám tu. Nebo že bych tam nechal tu patinu. A jo, dáme tuhle. Sice plus 4 000, tak to nechci. Nebudu za to platit. Dáme základu. Koupit. Ano, OK. Tak. Ježíš, jak se to tak blbě otáčí. To se bude blbě zase na to zapřahovat. Já to budu muset pootočit, ať tam nějak blbě nenajíždím. Zkusím to takhle pootočit. Jo, to by mohlo stačit. Jako ona, je to moderní cisterna, ale jako budíš. Jo, nenašel jsem, našel jsem pod čerťáckou, ale všecko to jsou malé. Já jsem chtěl nějakou velkou zatahač. Nejlépe. Nebo jsem hledal nějakou starou Tatrovku, která může mít na korbě cisternu a vlečku, no, za vlečku bych tu forčeliťáckou třeba zapřáhnu, ale která podporuje i vlečku nějakou a může mít na korbě cisternu s kapacitou aspoň 15 000 litrů. No, a takovou cisternu jsem nenašel na Tatrovku nebo na Prágu nebo já nevím, Trambusa. Trambusa, jo, ale ty mají malou kapacitu. To jsou malé ty cisterny. Tak, teď zjistit, kde se nabírá mléko. To jsem ještě nedělal u mě na farmě. Tady na téhlete. Jo, a ještě jedna důležitá věc, o které se s vámi chci pobavit. Nebo se vás zeptat. Někteří z vás už možná ví. A počkejte, já se teďka budu soustředit a hledat. Jo, tady se to asi bude napouštět. Jo, tady vidím nějaké konve na mléko, tak to bude asi ten ideální bod. Tak, napustíme cisternu. A vyšla nová verze téhleté mapy, možná jste někteří zaregistrovali. Je tam dost změn. Já tu mapu mám stáhnutou. Díval jsem se na ní a tady ta hlavní farma je tam trošičku překopaná. Jsou tam dvě pastviny pro krávy, jedna menší, jedna větší. A celkově tady ty budovy jsou tak trošku lépe uspořádané. A co se týče polí a okolí a tak, to je jako. Přibyly tam nějaké lesy, co jsem si všimnul. Jo, co tady, i když tady ty lesy jsou. No, jsou tady, no. Ale je to aktuálnější verze a mohla by fungovat lépe, takže bych to mohl možná tuhle tu farmu přesunout na tu novější verzi. Nebyl by to zase takový problém, jelikož těch pozemků tady nemám tolik. Jenom bych převedl techniku, peníze, pozemky, no jako možná by to byla zbytečná komplikace. Ale ještě to budu sledovat, jestli tam jsou nějaké dobré změny, jestli by mi tam lépe běžely FPSka nebo něco. Tak jo, ale teď zjistit, kde je mlékárna. Kde je mlékárna? Zahradnictví, seník, pekárna, mlékárna je až tam. Takže jedeme tam. Já jsem si měl nahrát trasu, abych příště mohl poslat zaměstnance. No tak teď už je pozdě. Teď už si to musím odjet sám. Ale celkem to sedí k tomu. Musím tam dát černé disky, jestli to šlo. Aby to sedělo úplně k tomu kamazu, ale myslím si, že disky tam i nešly. No jedem, ale jako trošku se s tím trápí ten kamaz, no. Ale to je v pohodě, jako s plnou cisternou by se trápil i no, nový tahač.
Tak, konečně mě tady začal bavit farmaři na této farmě. Z začátku to bylo fakt přežívání pořád s dluhem, každý den minus 20 tisíc za splátku úvěru, pomalý progres, prostě se tady nebavilo mě to, ale teď už jsem konečně ve fázi, kdy už začínáme vydělat. Mohl bych vydělávat mnohem víc, kdybych tady třeba vidíte ty pole, co jsou tu připravené na sklizeň, kdybych na to bral ty zakázky, tak bych tu mohl na to poslat moje kombajny a sklízet, vydělat, jo, takých 100 tisíc třeba bych si vydělal za tu zakázku, ale mě by to žralo čas a já se chci teďka věnovat. Tak a teď musím zapnout minimapu, lékárna ještě dál, jo. Jo, jinak k těm návěsům, k těm cisternám, jeden jsem našel, takový pěkný, ale bohužel na něm byla reklama na jednu naši českou mlékárnu a říkal jsem si, nebudu tady dělat zadarmo reklamu, takže to padlo. Tak a teď kde se tam, určitě se nevyjíždí tady, to bych tam cisternu nezlomil. Tady toto vypadá jako mlékárna, ale kde je bod, kde se to vykládá? No nic. Zapneme tady čtverky a podíváme se, jak to tu je. Je někdo doma? Dobrý den. Aha, tady. Tady se to vykládá. Jasně, tady je už otevřena brána, takže... Jo, takže to bude muset, jo, protáhnu se tu doma vůbec. Pod tím. No to bude kritické. No, to bude těsné. Ale jo, ty vole, ale... No, to je na milimetr. Tak, schválně, kolik vyděláme. Kde je ten tady? Aha, tak na tu splátku toho dluhu mi to vyjde. Jo, to už můžu teďka zaplatit, to potom stáhnu. Tu půjčku těch 25 tisíc, to zaplatím z toho. Ty jo, jak v Ravenportu jsem prodával mléko, když bylo za 800, tak jsem byl rád. Tady ty jo, 1400 něco, tak to je paráda, 45 tisíc. Tam jsem měl za fůru, já nevím kolik, pak 20, maximálně 25 tisíc, myslím, že nejvíc jsem měl za fůru. V Ravenportu na tu nejtěžší obtížnost. Tady to mám tu střední obtížnost. Ou, vlak zrovna. Tak počkej, couvnou, tak. Já mám čtverky zaple, to nechci. Tak zvedněte to. Škoda, že na mapě nejsou body, kde by se dalo třeba využít ten vlak. Jo. Já nevím, ty vlaky vůbec v 19 nepoužívám. V 17 tam jsem vlak využíval hojně. Ale bohužel tady v 19 jsem pro něj nenašel žádné využití. Nejsou tady body na mapě, kde bych mohl z toho vlaku to prodat přímo. V 17 se mi líbilo to, že na té defaultní americké mapě tam byl jeden bod, kde se dalo vyložit přímo z vlaku. Takže a vlastně vlastnili jste tam hned od začátku silo nádražní, kde jste mohli vozit plodiny, ty potom naložit do vlaku a vlakem to zajet prodat. A většinou ty nejvyšší výkupní ceny byly právě na tom bodě, kde jste vykládali z vlaku. Takže jsem to naložil plný vlak a byl to rychlý způsob, jak to prodat za slušné peníze a hlavně člověk ty vlaky tam využil, když to tady vůbec. Škoda, že tady nejde třeba to mléko tam naložit na vlak a zajet to prodat. Tak, s prázdnou cisternou to fičí mnohem lépe. Je vidět, že s fyzikou vývojáři už docela pokročili, jo, že je tady cítí ta tíha těch strojů, pokud je to teda dobře udělané, a což tady třeba u toho, u těch defaultních věcí už je to celkem dobře propracované. Jo. Horší je to u těch módových
hlavně převedených ze starších verzí, tam je často problém s něčím. Tak, ale já tady, jak stojí ten návěs, tak tady to parkovat nechci, ty návěsy. Já si musím najít nějaké místečko, ideálně asi tady někde. Jo, tady to budu někde dávat. Jak to tady bude vycházet s najíždním. Jo, to vypadá dobře. Potom tady zaparkuju i ten druhý návěs. Ať to tady je vedle sebe, ať vím, kde mám pro co jezdit. Tak, ať je tu trošku organizace na té farmě. Tak, ale kama stejně nepotřebuju, takže ho tady nechám i s tou cisternou. Tak, pneme a jdu teda do krystala, vezmu tady hrala a jdu pro tu slámu. To je nevýhoda, tak to je to, že ten horál nevejde k prasatům. No, ke krávám je to natěsno, tam to vejde přes vrata. Ale tady to prostě nevejde, jo? To ani nebudu ukazovat, já už jsem to myslím v jednom videu ukazoval, že tam s tím nevědu. Můžete se těšit, brzy si pořídím na tuhle farmu nový traktor. Už vybírám, který to bude. A nějaké přibyly, nějaké nové zetory, takže pravděpodobně nějakého traktoru se zbavím, který už mi nevyhovuje, nebo se mi už, jako už neodpovídá požadované kvalitě na mody, protože jako z začátku, když jsem začínal, tak jsem bral to, co bylo. A často to byly nedotažené mody, takže teďka už vycházejí fakt jako suprové mody, takže něco nahradím, ale ještě si to musím otestovat na jiném saveu, jak to funguje, jestli tam není nějaká chyba nebo tak. Ale tady přibude brzo nový traktor. Tak možná, že tenhle ten způsob je rychlejší, než to lisovat a sbírat balíky a vozit tam ty balíky. Jako, sice naložím to všechno naraz, jako minule jsem všechny balíky naložil na jeden ten podval, takže jo, a vlastně já si chci koupit ještě návěs na balíky za kamaz. Ten, vlastně já ho mám. Já ho mám, ale nakládám na to vlnu, jasně. Že to bych musel prodat vlnu a na tento potom naložit. No tohletou rychlostí by to definitivně nezvládl ten krystal. Udělám si asi náhleďák jako prostě klasický při natáčení. Já to dělám radši při natáčení, protože pak se to fakt špatně dohání. Udělám ještě takhle. Že pak se to špatně dohání, když to zapomenete při tom natáčení udělat. Když už je ta práce pak hotová a chcete mít náhleďák, který koresponduje s tou práci, kterou jste dělali. Tak, máme to plné. Mohl jsem to ještě seskulovat do méně řádku, nebo přes follow me, ale tady to trošku to nějak zvládnu. Tak, kolik máme? 20 minutek. No, pokusím se to dneska trošku přetáhnout na těch 35, aspoň dáme. Chtěl bych to stihnout, poodvážit a možná bych mohl se pustit tady do hnojení, močku vyvážet. A nebo to si nechám na příští díl, ještě uvidím. A nebo vlastně močku jsem už nedávno vyvážel, takže močku si tady vyvozím asi za kamerou. Uvidím ještě. Možná udělám nějaký speciální timelapse. Jo, to by mohlo být dobré. Teďka jsem vyřešil. Jo, tam to nebudu dávat. Já si tady vysypu trochu slámy mimo a musím to tam potom navozit traktorem z lžíci, protože je tam ani honem nevědu.
si tady vložím hromadu slámy, kterou tam potom navozím normálně na žící. Myslím, že ta hromada bude menší teda. Takže to přeruším tu vykládku. Ať si nezatarasím ty vrata tam. Co toho tam je? No, to se to tam vždycky do toho hrála strašně namačka ta sláma, takže i v reálu, když se to vyloží. I když vlastně ne, to se vyloží namačkané, ale samozřejmě, že to nabíde na objem. A mě teď něco napadlo, lidi. To musím vyzkoušet, ale to asi vyzkouším za kamerou, protože nevím, jestli by to šlo. A to mě teďka napadla taková věc, že bych mohl i v obchodě, nevím, jestli tady mám aktivní ten mod, ale myslím si, že jo, že bych mohl použít tady, aha, jeho tady, ne, on je vlastně jinde, on je pod značkou, či to je někde, tady tenhle ten list, že bych si koupil, on dělá ty maličké balíky, ale to nevadí, když já ty balíky potom naházím do toho míchacího zařízení, tak je jedno, to by mohlo být v pohodě. Ale nevím, jestli by na výšku, kdyby to na výšku vešlo tady do toho horala, nebo tady mám ještě tohodle horala, ten vypadá nižší, nebo tu klícku použít, kterou používám právě v tom na slepičí farmě. A tady tenhle ten by mohl se použít a do něj to přímo ty balíky naházet. A potom to přímo ty balíky tam vyložit, i když to vyložení by mohlo být problém. Že bych to musel, protože to nejde vyložit násilím, jako normálně sklopením, toho se musí vyházet asi ručně. Možná, že to zmizí samo, balíky to stačilo tam jenom s tím podvalem přijet a balíky tam zmizely sami, nemusel se mi tam skládat, takže ono by to nemusel být problém. O to mi teďka napadlo. Tak uvidíme, jak to bude zvládat tady tohleto políčko. Zase tady naseju pšenici nebo ječmen. A nebo tentokrát tady dám spíš oves, ať je změna, ať tu není furt to samé, takže tady dám oves. Já to potřebuju hlavně kvůli té slámy. A pro slepice už tam mám dost zásob na x dnů, takže to nemusím hrotit. Tyjo, koukám, že vlna je za super cenu. Jo, mám pšenice 30 a i ječmene 30 táců, takže je paráda. Je zajímavé, že to je tak zaokrouhlené, že je 30 a 30. Jo, to bylo asi tak, že jsem ten zbytek vysypal přímo do koryta. Vždycky. Tak 80%. Co ví, dojedeme nakonec. 90. No tak to bylo těsné, ale je to tam. Tak tuhle tvůru zavezu k krávám. Ať mám na pár dnů klid s podestýlkou, protože teďka to bude se nějakou dobu růst. Musím to skultivovat, teda pohnojit, skultivovat, možná, že je třeba už dávat vápno, teď si myslím jistý. Tak, krávám se ta sláma vysypává, tuším, že tady. A už tam je pěkná kupa hnoje, které se musím zbavit. Možná použiju pásové dopravníky, jestli je půjde tam dostat k tomu a jestli to bude brát ten hnoj, což by mělo. Tady je to natěsno strašně, ale vejde to sem. Tak, vložíme. Jo, tady vidíte tu kupu hnoje.
no je musím odsaď dostat. Jo, tady těma vratama jsem to honem vyvážil ven, ale je to fakt nedlouho, je to dostatečně moc. Tak, vyšlo to sem všechno. Vešlo to sem všechno, ještě by tam něco vešlo, ale to už kašlu, zbytek si navozím do toho míchacího zařízení. Krmiva mají ještě dost, ještě jako vydrží nějakou dobu, ale pořád ty krály budou přibývat, takže toho krmiva bude ubývat rychleji a rychleji. Tak. Je a tady zrovna poskočila fáze růstu, ne? Myslím, že tady ta tráva nebyla tak vysoká, jak jsem tady jel před chvílí. Muselo teď poskočit. Tak, teď si dáme tuhle půlusky. Oho, jsem to zapol, ale nedal jsem to dolů. Takže plány jsou do budoucna takové, že teď chci vydělat nějaké peníze a koupit ještě nějaké krávy, abych měl aspoň 200 kráv, nebo takhle, já chci mít 400 ideálně, ale to si nejsem jistý, jestli bych to pokryl tady těmihle pozemky, to bych potřeboval už asi nějaký větší pozemek. Takže já to udělám asi tak, že udělám to tak, že teďka mám 102, 38 hnědých a tady dohromady máme 140, takže do 200, takže dokoupím ještě, abych měl 200 kráv. Což už vyprodukuje dostatečné množství mléka, ale nebudu krávy prodávat, které se budou reprodukovat do té doby, než jich bude těch 500. Takže mléka bude víc a víc. A jak vidíte, tak to mléko docela vydělává, jo. Teďkonc nemám moc polí, takže si můžu dovolit úplně v pohodě zrychlovat čas. Starám se jenom o ten dobytek, takže moje priorita je teďka to, aby dobytek měl všechno, co potřebuje. Ovce měly co žrát, čisté koryta, vlnu budu muset odebírat, krávy, těm doplňovat krmivo, to je merko teda nejlépe, čistit koryta, samozřejmě vodu, co je potřeba. A tady vlastně budu mít pořád, tentokrát to nevyšlo. Tady vlastně na tomhle pozemku produkuju seno, senáž a slámu. A samozřejmě krmivo pro slepky. Což bych taky mohl v nejbližší době prodat nějakou část, nebo vlastně ne část, ale prostě prodat ty vajíčka celkově. Protože už jich tam je docela dost. Tak jo, a vidíte, tady není třeba najíždět přímo a vysypávat to sem tady k tomu válci. To je blbost. Má se to vysypávat přímo tady. Tady, jak je to ohraničené, tak tady to jde krásně. A je úplně jedno, kde. Jo. Ono si to vezme, jo, že třeba nemusím to přímo, kde je napsané. Sláma už to tady, jak je napsané. Seno, nebo tady k siláži, ono si to vezme a namíchá to i tak. Jo, už to tam ukazuje, že sláma už tam naskakuje. To je vlastně ty čísla tady, co jsem pochopil, tak jsou, co jsou v zásobě. Jo, tady mám 94 a víc, 1000, tady mám teď tu nějakých 25 teďka. A bude se čekat, až doplní seno, aby se potom následně to smíchalo a vytvořilo se témerko, protože já jsem to témerko už celé spotřeboval. Když nechápu tady pořád, co je to číslo nahoře těch 300 tisíc.
Aha, nebo že by, jo, tak... Počkej, 300, to mizí. Tak to je, kolik můžu mít. Kolik můžu mít. Aha, jo, kolik můžu mít, tady kolik je hotového. Tady to číslo je, kolik je hotové zrobeného. Je tam 15 000. A to číslo nahoře, kolik z toho bude časem. Asi teda, nevím. Je to zajímavé, jak to tam, ale tak jako ve finále to funguje dobře, ušetří to spoustu času. Tak, ale koukám, že to v tomhle díle nestihnu ani celé svozit, tu slámu. Tak udělám ještě jednu furu. Zbytek už potom za kamerou a potom můžete očekávat, že vyjde asi timelapse, udělám jeden tady z téhle mapy, do kterého zahrnu hnojení, močku teda na tady obě tady ty části, tady tohleto pole, prostě močku, kultivace, setí a to bude vše. Jo, takže tyhle ty činnosti snad do jednoho videjka potom hodím do nějakého timelapsíku. Jinak blíží se magické číslo 2000 odběratelů, takže už připravuju nějaký speciál, protože k 1000 odběratelů jsem to jaksi vzazdil. Nebyl čas a teď už pracuju na speciálu 2000 odběratelů, ale ještě to chce nějaký čas, takže se může stát, že to stihnu natočit do těch 2000, no, a že to vyjde třeba těsně potom, ale to je si myslím jedno. Koukám, že traktor bude třeba trošku poštelovat, natankovat, než se vrhne na další práci. Tak toto tu je nějaký zbytkový řádek, protože to moc nebere. Tohle je jeden z mála traktorů, u kterého se mi strašně líbí to, jak je posazená kamera v kabině. Takže u těch ostatních třeba moc vzadu, moc nahoře, jo, nebo takhle. Tady se mi líbí, jak to je, prostě, že tak nějak sedí prostě. Mě to takhle vyhovuje, jak je to u toho. Ten zbytek už potom fakt vezmu už mimo nahrávání, teď to ještě zajedu vysypat. Tak bum, mám to plné. Tyjo, kdy už konečně vyjde mod na řízení myší do 19. Prostě furt ho ne a ne zrobit, jo. Kdybych to uměl převést ze 17, tak to udělám, protože to je mod, na který jsem si strašně zvyknul a tu mi pořád hrozně chybí. Jo, časem budu mít volant, takže to zase bude jiná, ale to ještě nějakou dobu potrvá. Teď jsou v plánu jiné věci na to řízení. Tak jo, ale pro tento díl je to všechno. Děkuji, že jste se na video koukali, pokud se vám líbilo, tak můžete zanechat like a pokud vás moje tvorba baví a chcete vidět víc, tak můžete začít odebírat můj kanál, za což budu rád, protože je to pro mě motivace, co nadále pokračovat. A podpořit mě můžete i sdílením, komentováním, jak chcete. Takže jo, mějte se krásně a čus.